Protože dnes někteří žáci říkali, že nevědí, jak se přes elektronickou žákovskou posílají soubory. Když paní učitelka po vás chce oforcený úkol poslat, tak si ukážeme, jak na to. Kliknete na, nebo spustíte aplikaci Bakaláři online. Následně jste vlastně ve výběru účtu, tam nejspíš máte pouze svůj, vyberete svůj žákovský účet. Jdete do Comensu, vpravo dole kliknete na ikonu modré tužky. Vyberete obecnou zprávu, to znamená, že posíláte klasickou zprávu, vyberete učitele, kterýmu chcete posílat. Zde máte učitele pouze ty, kteří vás učí. Následně můžete přiložit soubor nebo fotku. To přiložíte ikonou sponky, kterou máte tady vedle přílohy, ikona sponky a plus, kliknete na to. Máte možnost poslat již vyfocený obrázek nebo soubor, který je třeba ve formátu textovým nebo PDF-ko. Ale pokud chcete opravdu pouze vyfotit svůj úkol, nejjednodušší je si ťuknout na fotoaparát. V tu chvíli můžete vyfotit morče, který chcete poslat, teda úkol jsem chtěl říct. Tak, dáte fajfku pravo nahoře a obrázek už se v tuhle chvíli nahrává. Když chci připojit ještě další, druhou stránku vyfotit, zase ťuknu na sponku a na plus, zase fotoaparát a znova vyfotím další stránku. Zase fajfku vpravo nahoře. Počkám, než se mi to celý nahraje, to znamená, než mi tam modrý ukazatel dojede do konce. Musím napsat text zprávy, jinak mě to neodešle, to znamená, napíšu dobrý den, posílám úkol z toho a z toho. Nemusíte se podepisovat, bakaláři vás automaticky podepíšou. A dáte modrou vlaštovku a tím se odešle.